jak zasahující hasičů, tak potom pacienta, který sedí v automobilu. Prvodně vám řeknu teda vybavení hasičů. Vidíte, že mají kompletní zásahový oděv, zásahovou obuv, hasičskou přilbu, která má integrované brýle pro ochranu zraku, kterou hasiči budou používat, pokud nastane situace, kdyby si ten zrak měli chránit. Dále zásahové rukavice a celý ten komplet je chrání proti vlastnímu úrazu, proti pořezání u ostrých rán, proti odlétávajícímu sklu a proti dalším nebezpečím u dopravní nehody. Poslední věc, jako ochranný prvek mají výstražné vesty, které zasahují na komunikací jako ochranu proti projíždějícím řidičům. Tak v první řadě probíhá takzvaný průzkum, kdy velitel zásahu musí zhodnotit situaci na místě, musí vyhodnotit veškerá nebezpečí, musí zjistit, kolik lidí je zraněných, v jaké pozici se nachází automobil, jestli ve vozidle nebylo více lidí, než se v něm nachází teď, a případná další nebezpečí, které mohou nastat. Například vysoké vedení, může dojít k nehodě do sloupu vysokého napětí, může dojít k sesuvu auta z nějaké skály, z mostu nebo podobně, pokud by byla nehoda na železnici. Zase je tady nebezpečí projíždějících vlaků. To všechno ten velitel zásahu musí mít na mysli hned v prvním okamžiku, kdy vystoupí z auta. Dále se mu v hlavě odehrává celý kolotoč věcí. Musí zvolit správnou taktiku přístupu do toho vozidla. Je několik způsobů, samozřejmě nejjednodušší je přístup dveřmi, který je u té dopravní nehody, ale většinou nemožný, protože dveře bývají tím, že se karoserie zdeformuje, tak bývají zaklíněny a nelze je otevřít. Další přístupovou cestou do vozidla je sklo, které se různými způsoby dá odstranit. Pokud to sklo je jenom zasazené v gumě, tak je možné, a kluci to právě dělají, právě u starších modelů vozidel, že v podstatě vypustí pouze airbagy, které mohou tu posádku ochránit. To znamená, pokud je nára zepředu, jednotka vypustí airbag třeba u řidiče a spolujezdce. Ostatní airbagy, hlavové, boční sedačka, zůstanou neaktivovány. V tu chvíli je to veliké nebezpečí pro posádku i pro zasahující hasiče, a to z toho důvodu, že kdyby nekontrolovaně vyběhl takový airbag, tak může způsobit smrtelná zranění. Tam je doba, rychlost toho nafouknutí airbagu je 35 milisekund. Takže člověk nestačí ani uhnout a má obrovskou sílu, takže nelze ten airbag ani To bude vysklívat asi. To je dobrý zrno. Nyní vidíte, že bude provádět vstup okny, takže snažíme se co nejvíc zachytit těch strachů, aby nespadly do prostoru automobilu. Používá se tam třeba lepící páska. Dále je tady jeden zdravotník, který se stará od začátku o komunikaci s tím zraněným pacientem. To znamená, že to bordel. Co? Jako první potom vstoupí do vozidla. To má pak zametat. A celou dobu se vyzvěří, že to je poskytuje kromě první pomoci, také psychologickou pomoc. A snaží se, aby ten pacient neupadl do většího šoku, než v chvíli je. To znamená, dělá další ochranu, je to právě na ochranu toho řidiče a toho pacienta, který se vlastně odloží a snaží se být co nejšetrnější v posádce. Dnešní trend vypracování vozidel právě v tom šetrnost preferuje. Dříve se preferoval rychlost, dneska i u těch soutěží je důležité,
vložený volant do nohou, tak samozřejmě každý odsest toho automobilu je bolestivý. Takže preferuje se bezpečnost a komfort posádky. Nyní jsme viděli teda do oken. My na to máme takové speciální kůžíky, které vyloženě prorazí kůžíko a to kůžíko se rozpadne na milion. A stejně i přesto je ta posádka chráněna proti odlétáme. Nyní bude prováděn násilný vstup do okna, a to za pomoci hydraulického vyprošťovacího rozpínáku. Na stanovišti vidíte připravené další nářadí, které je možné využít při tom vyprošťování. Máme tam jak nůžky, tak tadyhle ten rozpínák, pak tam jsou různé nůžky na speciální nůžky na pedály vozidla, které jsou malé, srovnání s tím rozpínákem a je možné je prostředky pacienta. Dále na desce vidíte u hasiče teďka takové rozpěrné tyče, které se používají, pokud to vozidlo je potřeba stabilizovat v jiné pozici. Například to vozidlo se nachází na boku, tak se použijí tyto stabilizační tyče. Nikdy se to vozidlo nevrací zpátky na kola, protože by to mohl být třeba smrtelný otřes pro tu posádku, která je zraněna. Takže vozidlo se stabilizuje v té poloze, ve které se nachází po příjezdu hasičů. A k tomu slouží právě tyto stabilizační tyče. Dále vidíte, nebo viděli jste i, že nejenom ochrana posádky, ale taky ochrana životního prostředí je teď v době důležitá. Takže byly provedeny páčení zadních dveří. Většinou ta zásada je taková, že před odstraněním nebo před stříhnutím do karoserie se provádí odstranění všech plastových prvků a v podstatě se zkontroluje celá ta konstrukce, jestli tam nehrozí další nebezpečí, nebo jestli tam není něco, co by tu stíli zabránilo tomu stíli. Těchto starých vozidel, jako je skoro 120, tam těch bezpečnostních prvků moc není, takže to vyprošťování je někdo. Ale jak říkám, moderní vozy obsahují spousta systémů, které sleží i nějakou zvětší zabránku. Kde je další nebezpečí, jak pro posádku, tak pro zasahující hasiče, a to je vysoké napětí. Ty elektromobily nebo i ty hybridní pohony mohou mít napětí až do 1000 voltů, což je velmi speciální nebezpečná věc. Takže většinou vzadu prostě na nějaká vysokokapacitní a vysokonapěťová baterie a potom rozvod vysokého napětí vede až dopředu, kde je většinou to není jenom na roztahování. Co? To není jenom na roztahování. Nastahování. A zároveň je to vozidlo vzpomíní. Ty elektromobily mají další nebezpečí jako takové. Vlastně ten motor běží nezvědně. Takže nikdo neví, že vlastně je ten vzpomíní. Já nevím, sešlá třeba plynového pedálu, kdy řidič prostě se probere a narovná se sedačce, tak může dojít k rozjetí toho automobilu a vyzranění zastavující zastupů, kteří se mohou nacházet před nebo za automobilem. Takže z tohoto automobilu je v tuto chvíli úplně prioritou. Tak, došlo pro přijetí vajíčkového sloupku a nyní bude prováděno odtržení předních dveří. U těchto automobilů je to hodně složité, protože ta konstrukce toho automobilu je skorodovaná. A tam, kde by se ten rozpínák chtěl zachytit, tak jak vidím, tak se trhá úplně jiná část konstrukce, než by měla.
pádem je to složité, uvidíme, jestli se to povede a já si myslím, že to povede. Vidíte práci zdravotníka uvnitř, kdy prostě všemožně chrání tu posádku před těmi nárazy a před odlem, případně odlétávajícím sklem, které zůstává, ať to zraněno a v podstatě udělá veškerou ochranu. Tak udělá, která ochraně celá vstupová část toho automobilu. A těším se na vás na dalších ukázkách. Děkuji a nastavu.